Multiverse DC je prostě kouzelné místo. Kdo by to čekal, že se zde bude nacházet i ženská verze Batman Who Laughs, ke kterému jsem kdysi dávno udělal kompletní historii, kdyby náhodou, která ale překvapivě nepochází z Dark Multiverza jako již zmíněný Smiley Betsy, ale z klasického multiverza, konkrétně z Earth 11, kde je Justice League na ruby, tedy, že například místo Aquamana máme Aquawoman a místo Wonder Woman Wonder Man, abychom si rozuměli. V tomto krátkém videu se v rychlosti podíváme na historii Catherine Cain, a.k.a. Batwoman, a.k.a. Batwoman Who Laughs z Earth 11. Každopádně máme tu novou výzvu, pokud dáme do 1. dubna apríla příštího roku 20 000 odběratelů, tak začnu natáčet videa o sériích, jako je například Half-Life, God of War, Halo a dalších herních sériích a také o některých filmových. A než se vrhneme na téma, hoďte like, odběr a zvonek, pokud se vám video bude líbit, ano, podpořte budoucnost pro vás a nezávislou produkci tohoto kanálu skrz Patreona nebo skrze YouTube členství. Jeden z nejděsivějších padouchů od DC Comics nedávno dostal novou variantu. Byla odhalena Batwoman, která se směje. V Justice League Incarnate číslo 2 nakonec trhlina v multiverzu přilákala služebníky velké temnoty, včetně Batwoman Who Laughs, která se ohnivě postaví největším hrdinům DC univerza. Padouch je verzí hrdinky z Earth 11, který se zbláznil. Batman Who Laughs je zvrácenou verzí Bruce Wayna z Earth 22 Dark Multiverza, který po nakažení Jokerovým toxinem přijal svou temnou stránku. Poté, co zabil Jokera, byl vystaven působení toxinu a byl zkažen, což ho přeměnilo v padoucha. Nacházel různé, pokroucené verze Batmana z celého temného multiverza, aby mu pomohli pokusit se ovládnout multiverzum DC. Málem se mu jeho mise podařila, ale jeho první pokus o převzetí moci nakonec selhal. Batman Who Laughs později téměř ovládl DC vesmír v dalších událostech Dark Knights. Byl však poražen těsně před dokončením svého cíle. V Justice League Incarnate číslo 2 se super tým ocitá na okraji multiverza. Když se pokoušejí utěsnit trhlinu v multiverzu, doktor multiverze zjistí, že trhlina přitahuje další služebníky velké temnoty, protože se objeví netopíří žena, která se směje. Batwoman Who Laughs není z temného multiverza, místo toho pochází z Earth 11. V této realitě se Cathy Kane stala Batwoman, ale stejně jako Batman Who Laughs byla po zabití své verze Jokera poblázněna toxinem, který proměnil v padoucha Batwoman Who Laughs. Ovládá svou vlastní Thanosovou rukavici a používá ji k tomu, aby se postavila největším hrdinům v multiverzu. Nakonec je Justice League Incarnate nucena aktivovat pojistku, která pošle její členy napříč multiverzem poté, co se Batwoman Who Laughs a Darkseidovy síly dostanou příliš blízko k přístupu k Harbingerovi a House of Heroes. Batwoman Who Laughs je nový děsivý padouch, který je variantou jedné z nejzvrácenějších verzí Batwoman z celého multiverza. Justice League od ní sice byla poslána pryč poté, co aktivovala pojistku, aby Darkseidovi a jeho přisluhovačům zabránila ukrást další důležité informace, ale není pravděpodobné, že by to bylo naposledy, co se super tým z Batwoman Who Laughs setkal. Každopádně, co na ní říkáte, líbí se vám Batwoman Who Laughs? Své názory mi napište dolů pod tohleto video a rozjeďme diskuzi. Jinak díky moc za sledování, za podporu ať už v podobě lajku, dislajku, odběru se zvonkem, komentáře, sdílení či finanční podpory na Patreonu, YouTube členství nebo donatu. Vpravo nahoře budete mít kartu k playlistu zahrnující videa z celé této série. V popisku pod videem máte odkazy na mé sociální sítě, kam denně dávám info o dalších videích, streamech a dalších zajímavých věciček. Ještě jednou díky moc, že mě sledujete, uvidíme se u dalších teorií, lore nebo na nějakém livestreamu. A do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká teď už. Speciální poděkování patronům na Patreonu a také YouTube členům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.